Ahoj, já bych vám chtěl dneska ukázat knížku Kopni do té bedny, kterou napsal Seth Godin a před několika dny vydalo vydavatelství Jan Melville. Knížka má podtitul Jak uvést do života projekty ze šuplíku a myslím si, že společně s tím titulem to dává poměrně jasnou představu o tom, o čem ta kniha je. Když to ve zkratce řeknu, o rozvíjení iniciativy v každém z nás, o tom, aby jsme neseděli jako pecky doma někde v koutu nebo před televizí, aby jsme dělali něco, co nás posune dál. A je jedno, jestli to je záležitost v práci, kdy prostě si začnete starat o to, abyste třeba udělali něco navíc oproti vašim běžným povinnostem, nebo jestli to je prostě třeba o tom, že zvednete zadek a začnete si hledat práci, která vás bude víc bavit než ta současná, nebo jestli třeba začnete dělat na nějakým projektu, na který třeba několik měsíců myslíte a nějak jste se k němu ještě nikdy nedostali, nebo jestli to je třeba o tom, že začnete běhat, uděláte něco pro své tělo, nebo natočíte video po knížce, kterou jste právě dočetli. Ta knížka je poměrně útlá, ukážu, má to necelých 100 stránek, což má takovou výhodu, že se to dá přečíst asi za hodinku a půl, to trvalo mě. A druhotný efekt, přičemž já trošku Setha Godina jakožto autora podezírám z toho, že to byl možná i záměr, tak ten druhotný efekt je o tom, že si tu knížku přečtete za tu hodinku a půl, protože je psaná nakopávacím stylem, což je u knížky, co vás má nakopnout celkem výhoda, tak jste takový nabuzený a máte ještě čas prostě něco malého pro ten váš projekt nebo pro to, co prostě vy chcete udělat, tak udělat nějaký třeba první krok nebo něco takového, nebo natočit ten video po knížce. Ta knížka stojí 199 korun v knihkupectvích. Ještě to ukážu, tak to vypadá. U vydavatele na webu, který teda najdete na adrese www.melville.cz, ji seženete pravděpodobně o pár korun levněji, jak je u Melville zvykem. A já bych vám ji doporučil, pokud nechcete být ty pecky. Nakonec asi ještě než řeknu ahoj, tak vám popřeju, vám to kopání do bedny jde. Tak ahoj.